Vítejte v jaječím městě. První se předvede opice. Opice. Čau. Řekni nám něco. To je lebeda, to je lebeda, to je lebeda. Děda lebeda. Je to hej. A provedu vám dnešní video, takže první je Jajan, tady ten. Think. Hej. Jajan, přines něco. Naschle. Paničko, to je Jajanova žena. Dobrý. Pardon. La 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 la. Vypadněte. Zavírám. Další je Jan a jeho žena. Vypadni opice. Tak dělejte, kde jste? Dobrý den, jsem Barvína, ne. Předveďte tam něco. To já tam nejsem. Paničko, dělejte, jděte před to. Drží Jajan. Já držím, ale. Já jsem gay, ale prostě, víte co, gay. Vypadni opice! Tak dělej, noc to nevydrží. No, a co máme jako dělat, Nic, čau. Další je Simír a jeho žena. Cink. První se předvede Simír. Moment, předvedu vám. Moment. Je to gay! Simary. Omlouvám se. To je naše dítě. A tady druhé. Cink. André. Aerobik game. Tenhle je týpek, to je gay. Já nejsem. Je to gay. Paničko, řekněte nám taky něco. Dobrý den, jsem Andreho žena, je to takový debil. Toto jsou diamanty ušetřené. Vypadni opici! To je pro našeho domu. A teď vám ukážu jednoho tupce. Je to strážník, šašonek. Ano, jsem tam vidět. Jenom to je čepic. Promiňte, dobrý den. Šašonek, seš tupec?